Průvod masopustních maškar, zabíjačkové speciality, dobré pití a moře zábavy. Takový byl už 9. královéhradecký masopust, který se uskutečnil na Hradeckém náměstí 28. října. Nejatraktivnější záležitostí byl tradiční průvod masopustních maškar. Během dne mohli návštěvníci ochutnat regionální potraviny a samozřejmě zabíjačkové speciality. Jsme nabízeli zabíjačkový guláš, zabíjačkovou polívku, prdelačku a teplý kroupy, prejt. Co nejvíce chutnalo lidem? Nejvíce chutnal guláš, ten byl teda už vyprodaný během pár hodin. Podle zvyklostí patřil masopust mezi nejveselější období v roce a vymezený byl svátkem tří králů a pohyblivou popeleční středou. Na toto období připadalo právě takové trošku volno na polích, že jo, protože byla zima, takže taškařice různé, svatby se dělaly a to, ty poslední zásoby se takhle zpracovávaly do těch koblih a bylo to to poslední, co zažili veselého, protože pak se opravdu křesťané připravovali na to, na ty velikonoční svátky, které jsou pro ně hrozně důležité a které tady dodržovali, takže i s tím ústem, s tím poklidem a s tím vším, s těmi přípravami. Na své si přišli i příznivci muziky, protože na venkovním pódiu vystoupila řada umělců, mezi nimi například Josef Wagner.